dělám po style door. Je celý v matným karbonu, můj silák o hardcore. Musím se do něj a máš pocit, že se zvocí. V jiným prostoru za hlavou duní 12 válců horko, co sálá z motoru. Zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla. 580 koní zatlačí každýho dvě. Čistý adrenalin, pedál plidu až na podlaze. Tahle kára je návyková, droga jako prase. Dálnici, tak jako ve městě na ulici. Všichni kolem se klíčí, pokud máš pro sebe celou silnici. Kdo nemá kam uhnout a nevejde se na krajnici, do příkopy uskočí a každej se po něm otočí. Arena GTA, MG, Maybach, BMW, Cabrio nebo coupé, na tom nesejde. Brutál zvuka 500 pod kapotou tu rozhoduje, o to tady jde. Aby se nemohl nikdo splést s tím, že má tu čest. V Praze, Plavě i Madridu stačí s ním přijet a všechno je v klidu. Nemusíš říkat nikomu nic, každej ví, že hraješ ligu. Další cabrio, yeah. Ale v chvíli mám pocit, že jsem bez uší. Šestka BMW, bílej mat, mladý suší.